Tak my opět vyrážíme. Další den, další cesta. Dneska máme nádherně. Zuzanka stále fotí a točí. To je tak hezký. Našli jsme nějakou zelenou horu. Hele, dívejte mi. Je tady fakt božsky, jako to je... To je masakr, přátelé. Chcete všude zastavovat, všude to fotit. A dneska máme krásné počasí. Vyšlo sluníčko, což ve Skotsku se stává tak maximálně jednou až dvakrát do roka. Už to funguje. Tohle se vám bude líbit. Tohle je masakr. Jedeme kolem. A najednou. Lanovka, lanovka. A rychle, lanovka. Myslím si, že... Nahoře budou boží záběry, přátelé, a boží fotky. Thank you! Jedeme vzhůru a za chvíli se uvidíme. Kde? Nahoře! Nahoře! Teplo si odpálíme obličem. To je nádhera. Very nice! Takže jsme tady. Hora se jmenuje takto. Glencoe Mountain. A má 1108 metrů, takže už to aspoň víme. A teď jdeme pěšky tamhle na ten kopec a tam budeme lítat. Zimně jsou tady dokonce záchody. A tohle všechno jsme teďkom vyjeli. Boží. Tak jdem nahoru. Ještě kousek. Přátelé, to je prostě pecka. To je bomba. Tam se lyžuje. Tam se asi nelyžuje. A nám chybí ještě Tady. Kousíček na samotný vrchol. Tak, my jsme to dokázali. Wow! Jo, stečíme. Vlajku. Oh, ty krás. Takže otočíme se, jo? Jo. A pak oba dva já spadly. Já schodím, můžu. Musel říkat do té kamery, ty to budou všichni vidět. Ale to všichni viděli. Čau. Amazing, incredible. Oh my god. Oh, fantastico. To je italský až. Fantastico. A jdeme teďka tam nahoru nebo ne? Jo. Jo. Pojď než zajde sluníčko, ať máme pěkný záběry. Boží. A my taky přiložíme na tuto pyramidu na vrcholu. Ukaži, jak ty. Dobře, hezky, jo, tenhle. Ty brdio. Pozor na nohy. Tak. To by šlo, ne?
Hey, Ying Yang. Hey ho, hey ho, dva výletníci jdou. Chci ti říkat výletníci, tak ještě jednou. Teče voděnka kolem kovárně. Kovárně. A když jsem šel ze Skotska, lavička pode mnou je blá. Říkal, že mě má rád. Já, I love.